Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak, dneska je 26.11.2019, úterý, a pořad Vše je jinak, zřejmě i budoucnost s Miroslavem Zelenkou je tu. Já tě moc vítám, Míro, v dnešním vysílání, které bude patrně trošku jiné, ale nevadí, hezký večer. Dobrý večer. Tak, spojení je vyzkoušeno. Vše snad funguje, jak má. A já vám musím sdělit, že dnešní pořad tu je ne jako včera, kdy jsme bohužel díky nemoci Jardy Chvátala nemohli mít pravidelný pořad s Jardou Chvátalem. Ptali se lidi, jestli bude nějaký náhradní termín. Nebude, protože pochybuju, že Jarda bude, já nevím, třeba do čtvrtka zdrav, nebo to, protože měl opravdu asi velkou angínu, nebo chřipku, nebo co to bylo, nemohl ani mluvit. Takže náhlední termín nebude, ale v pondělí již by mělo vše proběhnout v pořádku. To jen tak pro začátek na mnoho dotazů, které tady byly, kdy bude Jarda Chvátal znova. Další věc je dnes, jak vidíte sami, téma nové webové stránky a další aktivity. Jde o to, že Míra Zelenka se konečně dočkal svých nových webových stránek a chtěl by je trochu jaksi ozřejmit, co tam vlastně je a jak je používat a na co si dát pozor a podobně. Nic proti tomu samozřejmě, Míro, určitě můžeš, určitě bude umožněno tady naprosto bez problému, protože jsi náš nejvěrnější spolupracovník, tak nic proti tomu. Ano? Ne, ale já jsem jenom, abych to upřesnil, jo. Tam se nejedná jenom o to, že by to měla být marketingová akce na moje webové stránky, ale tam se jedná spíš o to, že já v průběhu doby, těch, já nevím, 5 let, teď už to bude 6. rok, že jo, tak na ty moje webové stránky se přidávají nové věci a akce a aktivity, a když jsem to oznámil, když to tam bylo nově, tak je to třeba 3 roky a noví lidé už, anebo možná i ty staří lidé, který mě, nemyslím věkem, myslím posluchačsky, tak už ani si třeba nepamatují, na co všechno se na těch stránkách dá podívat, čeho se zúčastní. Takže jsem to chtěl takhle z tohohle důvodu probrat. Ano, v pořádku. Naprosto v pohodě. Jde o to, že vy, kteří byste se chtěli na něco zeptat, tak opět můžete. Počítáme s tím, že budou dotazy i na minulé téma, které bylo opravdu velmi zajímavé, to bylo to Bardo a takové věci. A dnes teda ty internetové stránky. Věřím, že diskuze se rozvine, že vás budou zajímat věci všechny možné. A proto je tady k dispozici telefon do živého vysílání 608 12 14 19. Můžete i na mail, který znáte, všechno se kouknete a zjistíte na našich stránkách informaci o vysílání v levé části tam, vše se vám tam objeví a vy můžete už jenom vytočit to čističko a zavolat nebo napsat na mail nebo i na Skype, který má název svcs-vysílání. Takže využijte toho opět, je to taková trochu mimořádná příležitost, protože příště už to třeba bude zase s nějakým tématem velice zajímavým a tam už asi je dobré, když se počká chviličku, než Míra vysvětlí ten problém a pak na to můžete reagovat. Dnes je tomu jinak. Míro, a já si myslím, že začneme, ale perličkama, ty tady nesmí určitě chybět, že? Já se jenom ještě jako částečně to taky, jako by se rozjít z perlička, chtěl upozornit, jak jsem tady mluvil o tom Bardu, tak shodou okolností, myslím, že to je asi týden, nebo na těch stránkách Matrix 2001 Jardy Chvátala je tam rozhovor
s nějakou ženou, která právě o tom bardu mluví. Ano. A ona je fascinující v tom, jak o tý, jako té smrti mluví jako o něčem úžasném. Jo? Jak ona tam prostě s takovým nadšením mluví o tom, jak se na to těší, jak je to tam krásný. Takže si myslím, že to jako za, mimo jiné teda, že jo. Ale v podstatě bych řekl, že docela dost se to podobá tomu, co jsem tady říkal v těch minulých dvou pořadech. Neviděl jsem tam žádný nějaký výrazně názorové neschody, ale tento její zaujetí pro tu radostnou událost, že smrt, teda pro toho zemřelého, ne, pro ty pozůstalé, že, tak to je fascinující skoro. A jako když teda to, co bych řekl, že je perlička v tom, je, že shodou okolností jsem dostal pozvání na tom, abych měl přednášku v jednom domově pro seniory, hlavně pro zaměstnance, jakoby se dali říct, odtabuizovat tu smrt, protože opravdu tahle společnost té smrti udělala něco hrozného a ty lidé se smrti bojí, jak ty, co umírají, tak i ty zaměstnanci. Jo? Takže si myslím, neřekl bych přímo, že se na to těším, ale považuji to jako za zajímavou věc těmhle lidem, protože těm umírajícím většinou jako není pomoženo. Jo, v tom slova smyslu, aby se nebáli, že to tam je pěkný a podobně. Jo. Já se pamatuju, když jako umírala moje maminka, tak jsem, ale ona už bohužel nebyla jako plně při vědomí, tak jsem jako se s ní spojoval hodně na té mentální úrovni a jako pomáhal jsem jí, aby v klidu odešla nahoru, což se teda nakonec povedlo, takže si myslím, že tahle ta věc, já se obávám, že prostě otázka umírání a smrti je tady jako pojímána hodně negativně, bohužel teda. No. A má to negativní vliv na ty umírající, protože když někdo už ví, že umírá a má pocit, že je konec a že prostě všechno končí a že je všechno špatně, tak samozřejmě se mu umírá daleko lépe, než když ví, že přijde do světla a že tam to bude, že prostě všechno přestane bolet, že ho tam uvítají lásky plné bytosti. No tak si myslím, že potom ten vztah k té smrti a to umírání je skutečně o něčem jiným, že? Ano, ano, ano. A že to není, že to skutečně není zanedbatelná věc, jak ulehčit těm umírajícím ten odchod, jo. Jinak, teda pokud mohu apelovat na lidi, protože říkám, já nevím, orientačně poslouchá tak kolem těch 10 000 lidí, že jo, byť teda většinou ze záznamu, ano. Tak pokud máte tu příležitost, tak samozřejmě chce to opatrně, ne když někdo neví, že má umřít, tak mu říká, neboj se, je to tam fajn, ale dá se těm lidem prostě už to nastiňovat v jiných souvislostech, aby jako dalo by se to říct, aby se na tu smrt spíš těšili, než se jí báli. Zejména v těch případech, když už jsou těžce nemocní a ten život nestojí za to. Samozřejmě chtít po 25 letým klukovi, aby se těšil na smrt, je asi složitý, jasný. Ale u těch starších lidí si myslím, že se to dá a že opravdu se jim to dá ulehčit, ten odchod. Především v té chvíli, když prostě jsou to takzvaný ležácí, nebo prostě když už jsou ochrnutí, nebo takovéto věci, to opravdu nemá smysl jako jo, nějakým způsobem tady takové lidi. Kolikrát, kdyby mohli, oni kolikrát ani nemohou říct, že už by chtěli pomoct nějakým způsobem takovýmto, protože už to nejsou ani toho schopni. Ale já si myslím, Pavle, je to že fakt těžké. Ještě, kromě tohohle je samozřejmě ještě problém v tom, že vzhledem k tomu náboženství vědeckému nebo ideologii, co tu panuje, s tím, že smrtí všechno končí, tak jsou lidi, kteří si to utrpení prodlužují tím, že se tady zuby nechty na tom životě drží, ano. Protože myslí, že už nic nebude. Kdyby věděli,
že potom v klidu odejdou, tak by si toto zbytečné utrpení mohli teda jako výrazně zkrátit tím, že by prostě ta mentální nasazení, abych tady přežil ještě aspoň týden nebo něco takového, tak to samozřejmě do určité míry ten život prodlužuje, ale prodlužuje to spíš v tom utrpení. Že? Ano, přesně tak. Toto a nejen je, pro ty lidi, ale i pro to okolí. Toto je určitě velmi důležité dodat, ano, bez toho to by to mohlo působit jako nějaká eutanázie nebo nevím co všechno, jo, a podobně, že někomu přejeme. Ano, toto je třeba dodat, opravdu. Ano, jsem rád, že jsi to řekl. Já se jako pamatuju na to, když mi zavolali teda z toho domu důchodců, že máma je v nemocnici a já jsem za ní přišel a já jsem věděl, že umírá. Ano. Já se omlouvám, já jsem si na to vzpomněl, nějak mě to já trošku vím, bere. Chápu. A já jsem věděl, že umírá a teďko prostě s tou doktorkou, ta byla rozumná, říkala, že nemá cenu, aby ta maminka zůstávala v té nemocnici, takže ji vrátili. Ale prostě oni se snažili tam ještě dávat jídlo a takový. Mně bylo hrozně blbý, jim říkám, že nás nechte jí umřít, jo. Protože oni by si řekli, no ten tady asi čeká na dědictví nebo přesně něco takového. Přesně, aby maminka umřela. Já jsem jenom chtěl, aby odešla v klidu a už se netrápila, protože jsem viděl, že už prostě se k tomu vědomí nevrátí. Že jo? Jenomže přijdi a řekni tam, nechte jí umřít, tak se na tebe budou dívat. Že jo? To nemluvím, že všechny peníze, všechno už bylo dávno vyřešené, už 2 roky, jo? Takže prostě mě o nic nešlo. Ale prostě špatně se to vysvětluje. V tomto systému se to fakt těžko vysvětluje, že asi v tomto myšlení. No. Že jsem se snažil nějak opatrně, jo, to tak nějak říkat. No. Takže je to složitý. No. Ale ono to bývá někdy ze strany těch pozůstalých, že prostě se snaží, aby ten dotyčný tady byl ještě aspoň o týden díl, a protože ho třeba mají opravdu rádi, to ne, ale neuvědomují si, že zbytečně prodlužují třeba i jeho utrpení a zbytečně to, no, ale je to prostě otázka toho, že kolem té smrti jsou tady vytvořeny dost takové negativní emoce, myslím kolem smrti, ne kolem odchodu toho člověka od těch blízkých, to samozřejmě není jednoduché, že jo. Ale když kolikrát vědí i ty pozůstalí, že on už asi prostě nemůže nikdy žít rozum nějakým přijatelným způsobem životem, že trpí, tak přes toho mají tendenci, aby ještě tady byl nějaký čas, tak prostě chybí to tady, to poznání. No. Tam v tom jsou právě ta východní náboženství o něco lepší v tom, že vidí, že se znova narodí, takže se nic neděje, že duše je nesmrtelná. No, tak. Jsem se rozpovídal na úplně jiné téma. Ne, v pořádku, já to chápu naprosto. Já to vím, protože já jsem na tom teď podobně s matkou, takže a už 3 roky se taky trápí a je to těžké. Tak nic, dobře. Tak jsem si na to trochu vzpomněla. Je mi to tak trochu líto taky. No ale nic, dá se nic dělat. Přejdi perličkám, prosím. Izraelští archeologové v těchto chvílích vyzvedávají z hlíny a písku olbřímí starodávné město z doby bronzové. Město bylo úplnou náhodou nalezeno dělníky pozemních komunikací. K tomu všemu se pod mězem nalézá ještě jedno město, které je dokonce ještě starší než to prvé. To je překvapení, že ve spod je to město dokonce ještě starší. Ještě starší dole, že? Že není nahoře to starší. No. Tož myslím, že je teda otázka novinářů. To myslím, že asi takhle archeologové to neformulovali. Ale mně se lepší, že napíšou dokonce ještě starší. Dokonce. Kdyby napsali je ještě starší, tak je to logický, ale dokonce. Jaké překvapení, že? Ano. Ale o to nejde, jo? Ani tak, to je opravdu asi otázka novinářské hlouposti, ale jde o to, že jak je to možné, že většina měst nebo těch sídelních záležitostí, kde bydleli ty lidi, že je prostě jakoby pod nějakou vrstvou. Různých vrstev, no, Troja,
u Troje našli asi 6 nebo 7 těch vrstev. No, ale o tom se nikde nemluví. A právě včera třeba v tom pořadu, anebo i v jiném pořadu zrovna s panem Kozákem, jsou takové věci, že prostě někdy začátkem 18. století došlo jakési záplavové vlně nebo něčím takovým, kdy bylo mnoho měst i tady v Evropě pohřbených. Že jsou tady prostě mnohé důkazy o tom. Ano, a nikdo to nějak nechce o tom hovořit, nebo prostě... No, protože by museli zrušit dějepis, ty knížky z dějepisu, že jo, protože tam je všechno špatně. Tak to potom si ale všechno, všechno museli... jinak, aby jsme to řekli. Ano, přesně. To vypadá jako, jestli všechno domysleli prostě od určité doby naspátek. Ne, já bych spíš použil slovo vymysleli. Tak, nebo vymysleli. Tak. A jaký to má podle tebe účel, význam, že si to takto vymyslí? No, protože je to dlouhodobá manipulace, protože samozřejmě pokud bychom uznali, že tu byla Atlantida, Lemurie a Hyperborea, no tak bychom museli úplně všechno změnit, že tady byly technologie, všechno. Ne, že tady byly před 10 000 lety pračlověci, kteří používali pazourky a my jsme to geniální. Že jo? Najednou bychom zjistili, že před námi byli daleko vyspělejší, jak technologicky, tak mentálně. Mm-hmm. Ale... A tím pádem bychom nebyli to nejlepší, co se kdy v tomhle vesmíru urodilo, že? No, já to je právě to, co nějak nechápu, proč na tom někdo furt bazíruje, že až my jsme ti, kteří jsou ty nejlepší. Rozumíš, jo? Jako proč? Jako mě by to naopak vůbec jako nějak nepřišlo, abych to bral jako samozřejmou věc. A já nevím, proč na tom myslíš pořád tak bazírujou, že až my jsme ty nejlepší. No, protože teďko si máme nejlíp, jak jsme se kdy mohli mít v celých dějinách země. Tak co chcete, buďte rádi. Buďte rádi, že vás tady takto držíme pod krkem. Buďte rádi, že jste na to, když to čteš pořád, ne, nějaký politik prohlašuje, že se máme nejlíp, jak jsme se kdy měli. A že kdyby jsme, to já teďko odbočím, že jo, ale kdyby jsme tu neměli revoluci, že jo, tak jezdíme v trabantech a nemáme počítače, že jo. Což je nesmysl, že samozřejmě, no, naprostej. Tak... Protože za 30 let vývoje by určitě jsme dospěli mnohem dál možná, jde o to, v jakém systému bychom dál žili, než jaké je současný, který tu máme. No, jo? Kdo ví, ale jo, všechno jako... Všeho dost, jak se říká. No, dobře. Já jsem ještě něco chtěl říct, nějak jsem to zakecal. Ale dobrý, povídej. Tohle je fantastický. Až do roku 2016 hrála Hana Monsey v australské mužské handbalové lize, což myslím, že je házena. Teď po předělávce na ženu tento 1,88 metrů vysoký, více než metrákový smalatec, naprosto dominuje australské ženské handbalové lize. Nebo handbalové, to je německé, je to handbal. V prosinci se rozhodne ženský World Cup v handbalu v Japonsku. Francouzi jsou zatím hlavním šampionem, ale veškerá pozornost se upírá na australský tým, jehož hlavní hvězdou je bývalý mužský zápasník a fotbalista, než se dá na handbal, který doslova ční nad protivnicemi a má nad nimi naprostou převahu v dosahu, síle, rychlosti, švihu a váze, ale přes tyto své neuvěřitelné výhody je mu stejně dovoleno soutěžit jako žena. No, je to krásný. Já tam jen tak pustím takovej záběr. Ten obrázek. Já to mám celý video, ale koukni se s ní nebo s ním, já nevím. Takový to největší asi veprostřed, to asi bude ono. Jo? To, co tam je veprostřed, mi tak řekl. Vypadá to tak. No, to se pozná sladu. On je o hlavu větší než ty. Ano. No, teď tady... Koukni na to, tak to je chlap, že jo, ještě, a tadyhle to už je ženská, no nemá to chybu, no, tak. Mě mrzí, že jsem se narodil tak dávno. Kdybych se narodil teď, já jsem hrával závodně volejbal, že jo. Kdybych se býval prohlásil ženskou, tak jsem mohl teďko hrát za nároďák. To určitě. Koukněte se na to, nemá to chybu, opravdu. Nedávno snad tak nějaká běžkyně, která byla předělaná z chlapa, nebo se řekla, že to tak taky všechno vyhrála.
No, ne, to je ta Semeniová, jak vyhrávala tu olympiádu a ta, jak popsali, že jí, že na letišti, že jí čekala manželka. Jasně. Ne, to tam bylo, vážně? Já vím. Je to síla, tohleto. Jo, takže jste viděli, jak vypadá taková krásná... Ona se ještě soudila, aby to nespravedlivý, jak ji ubližuju. Je to moc pěkný. Jak si dneska hrajou s těma gendrama. Nemá to chybu prostě. Tak jo. Tak, budu pokračovat. Ano. Oni teďko vyloupili někde nějaký v Německu asi za miliardu vyčísleli škodu. Ano. A policie dodala, že Ostraha viděla zloděje na kamerách v přímém přenosu a zavolala policii. Mm-hmm. Sama nezasahovala, protože není ozbrojena. Mm-hmm. To potvrdila i ředitelka sbírek Marion Eckermanová, která uvedla, že nezasahovala kvůli vlastnímu bezpečí. Je dobrý. Tak na co tam ta Ostraha je? No to by mě taky zajímalo teda. No, to tam může dělat 80-letá babička, tu Ostrou, pokud dobře vidí, aby vytípla telefon na policii. Že jo? Samozřejmě. Míro, mě teď napadlo, protože dneska zrovna proběhla ta zpráva na české bruselské televizi v Liště tam, že policie začala stíhat koho? Milouše Jakeše a nějaký ty Štrougala a podobně za to, že nechali střílet po lidech na státních hranicích, když utíkali. Tak co by si k tomu řekl? Proč teda až po 30 letech? Ano, a proč zrovna takováto záležitost? Když přece ty lidi si toho byli naprosto vědomi a byla taková doba, kdy to bylo naprosto myslím, i daný. Že když byl u Vesla Jakeš, tak už se na hranicích ani nestřílelo. No to taky ne, samozřejmě to taky ne. Štrougal, ale... ten tam udělal ministra vítna dlouho, no. Ale to je tak absurdní, že snad ani nemá smysl se k tomu, Pavle, vyjadřovat, jo. Že počkej 30 let, no. No, počkej 30 let, no ale vždyť tam ty zbraně a psy a všechny měli kvůli tomu, tak jako jaký takový souzení, to je opravdu... To tam jako měli stát, nebo vůbec tam nemělo být nic a nechat ty lidi, aby sem chodili a ničili tady to vlastně, dělali ty podvratné činnosti, které tenkrát dělali, nebo to ono nešlo o to, že utíkali lidi tam, tady šlo o to, tady se dřív ta... Jak bych řekl, ta hranice, ty dráty tam byly především proto, aby sem nechodili ty diverzanti. Si myslím já teda v poslední době. Jo? Protože... Ne, to je celý postavený na hlavu. To je úplně všechno nesmyslný. Mně se teďko líbilo, myslím, že to říkal Jiří Suchý, byl v rozhovor s ním, jak je fascinující paradox, že takový lidi jako třeba Nohavica nebo Josef Dvořák, prostě ty, co někde něco podepsali STB, pravděpodobně nikomu ani pořádně neuškodili. Mm-hmm. Nikdo neví, za jakých podmínek, čím byli donucený. Ty jsou vláčeny médií. Ano. A ty, co pracovali na tom STB, co je k tomu donutili, tak ty mají právnickou advokátní kancelář a jsou v pohodě. Ano, a po těch tak. Nikdo nic nechce. Přesně no to je tak. Přece neuvěřitelný. Jo. Bohužel, tak to je dneska nastavený celý ten systém. Ty jsou v pohodě, v balíku, jo. Tak to je dneska nastavené to myšlení. Opravdu nechápu. Dobře. Budeme pokračovat v perličkách. Budem pokračovat dál v perličkách, i když je to ještě taky taková otázka, tady přišla od Marcely. No. Mám dotaz na Míru, co se stane s dušemi lidí, kterým bude provedena eutanázie, kterým bude provedena, asi patrně myslí, reaguje na to, co jsi říkal. Stanou se tyto duše přisedlíky? Doporučuješ míre eutanázii nebo zavrhuješ? Já jsem se o tom tam zmínil. Já si myslím, že s eutanázií nemá nic společného, to čím jsem si mluvil. To, jestli se stane někdo přisedlíkem, no ne, tak tam byla otázka toho, protože jsem o tom mluvil, jo, že lidé, co zamřou při nehodách a při sebevraždách, mají prostě těžší ten odchod nahoru. Mm-hmm. Jenomže já si myslím, že jsou právě různé druhy sebevražd. Jo. To, když někdo je dlouhodobě připraven na to, že má odejít,
Jo, že má smysl. Je to zase otázka poznání. Jo, zpřísedlík se může stát z naprosto normálního člověka bez ohledu na to, jestli je tam teda ta eutanázie nebo není. Já si myslím, že pokud je tam to poznání, trochu aspoň, že co je po smrti, a tak prostě ta eutanázie nemá vliv na to, jestli ten člověk tady zůstane. Tomu se prostě ten tunel otevře, on ví, kam má jít a všechno. Takže nemyslím, že bych viděl. Já si myslím, že ta samozřejmě tam je vždycky klasický ten jeden problém. A to je možnost zneužití té eutanázie. Právě, že? Právě. Samozřejmě. To je jediná věc. Jinak pokud ten člověk trpí, jo, a nemá ten život už žádný smysl, není tam sebemenší naděje, tak já nevidím důvod, proč by ten člověk jako neměl dobrovolně, nemohl dobrovolně odejít. Jo. Velmi často ten člověk, ale potom názor, už to jakkoliv může nemůže sdělit. Jo. No on to prostě už není schopný ani sdělit, a když jo, tak se mu nebude věřit a nebude se to prostě dělat v dnešní době, protože to by mohlo mít jaksi nedozírné následky a mohli by na to ty zdravotníci, kteří by to udělali, mohli by na to sakra doplatit ze strany těch pozůstalých a podobně. Jo? Ty by no, určitě to... Já vím, že ty to by je se to snažili otázka, zase zneužít. Jo? Je to... No, tak to jsme jako u všeho. Že? No. Musí se, aby jsem mohl změnit systém tak, aby jsme tady cítili všichni harmonicky a dobře, tak se musí změnit ty lidi, no, bez toho to bohužel nepůjde. Ano, každý musí se a týká změnit. Týká se to zrovna tak nás všech, jako těch lékařů a zdravotníků a těch pozůstalých. Jedná se samozřejmě o kritickou masu lidí, ne všichni. Ani nadpoloviční většina. Ani ne většina. Ano, ano. Stačí opravdu, ono to je takový celkem jasný, všimněte si, jak funguje společnost dnes. Ano, je tu určitá skupina lidí, která tomu jakoby vládne, a pak ta ohromná většina, která je taková prostě, já nevím, jak bych to řekl, je takovým vleku jenom, nic jí nezajímá, nebo když jo, tak jako se jenom nechává vléct, vždy jako tíhne k té jakoby vládnoucí nebo takové té skupině lidí, tíhne k ním, prostě a hotovo. Ano, říkám to proto, že v případě, že by se tady vyskytla skutečně nějaká taková skupina lidí, říkáme tomu ta kritická masa, která by dokázala nějakým způsobem nastínit, jak by to mohlo vypadat v té nové společnosti, tak tato masa, lidé ji často říkají ovčané, takové ti, já to nemám rád, protože ono to je takový dehonestující, ale oni za to ty lidi nemohou, ale jsou to ti lidé, kteří by prostě, když by viděli, že to funguje, tak by se automaticky přidali k tomu dobrému. Jako se dnes automaticky přidávají k tomu zlému, tak by se přidali k tomu dobrému. Proto říkám, že není potřeba nadpoloviční většina lidí, aby se mohlo něco změnit, ale stačí určitý kritický množství, které je schopný nastínit, jak by to mohlo vypadat. A nikdy v dějinách nebyla potřeba nadpoloviční většina. Nikdy nebyla, samozřejmě. Nikdy nebyla potřeba, ano, přesně tak. A nikdy to nešlo nějak, já nevím, za určitou dobu, vždy furt nic a najednou ta změna byla. Bohužel většinou to bylo vždy k horšímu. Ano, bohužel vždycky, nebo respektive vždy většinou k horšímu. Takže teď už to konečně musí být k lepšímu. Tak, prosím, pokračuj. Tak já budu pokračovat. Vědci ukazují, že voda má paměť. Jo. Nový průlomový objev byl učiněn o jednom z nejzákladnějších zdrojů. Vědci právě objevili cosi, co nazvali objevení milénia a velkým objevem přetvářejícím lidské představy. Vědci z Německa nyní věří, že voda má paměť, což znamená, že to, na co se dosud pohlíželo jako na obyčejnou komoditu, se teď bedlivě zkoumá, aby se dospělo k vědeckým objevům odhalujícím ohromující pravdu. Tady Masaru Emoto, já nevím, před 20 lety, nebo jak je to, 10 let zcela určitě, všechno řekl, všechno nastínil a najednou vědci zjistili ohromující pravdu. Ale buďme rádi, že aspoň
teďko na to přišly věci, i když teda podle mě ten Masaru Emoto byl taky vědec. Ano. Vědcům se při zkoumání jednotlivých kapek vody pod neuvěřitelně obrovským zvětšením, to zase taky dělal ten Masaru Emoto, jo, podařilo spatřit, že každá kapička vody má svůj vlastní individuální mikroskopický vzor, kdy každý je rozlišitelný od jiného a má svou unikátní krásu. Přesně to dělal Masaru Emoto, že jo? Ano. Nechal zmrznout, pak pod mikroskopem zkoumal teda ty krystalky, které se lišily, přesně co to popisují. Vědecký experiment se prováděl, když skupina studentů byla vybídnuta, aby si každý vzal jednu kapku vody ze stejné nádržky vody, všichni současně. Důkladným přezkoumáním jednotlivých kapiček bylo zjištěno, že každá vytváří jiné obrazce. Němečtí vědci si myslí, že jak voda teče, tak sbírá a ukládá informace ze všech míst, skrze které tekla, což by tudíž podle toho, kudy voda tekla, mohlo lidi, když tu vodu vypíjí, propojit se spoustou různých míst a zdrojů informací. Dokonce to srovnávají s lidským tělem, kdy je každé neuvěřitelně unikátní a má individuální DNA odlišné od jiných. A já dodávám ještě vzorec vibrací. Ano. Jelikož lidské tělo je ze 70% z vody, lze z těchto nových objevů učinit závěr, že lidské slzy by mohly nést unikátní paměť jednotlivých bytostí ze zásob tělesné vody, nesoucí úplné úložiště informací, které jsou provázeny s jednotlivými zážitky. Mě jenom fascinuje, že oni to prohlášují za ohromující, naprosto čerstvý objev, když se o tom ví už teda velice dlouho. Jo. Já bych se těch lidí zeptal, jestli znají jméno Masaru Emoto. Dobře za to, jo. Já jsem rád, že se to takhle projevuje, že přinášejí tyto informace, ale proč tvrdí, že to je nové? No tak třeba je to výsledkem nějakého grantu a pak se na tom lepší pokračuje, že? Ano. Je to možné. No, nicméně určitě to nebude bráno zase nějak potaz, protože to ještě není dost důkazů na to a teď se bude zkoumat a nakonec zjistí, že to vůbec tak není, protože nemají jak to zjistit, že, jo, že to tak je, tak a řeknou, to tak není. Teď. Jo? No, nevím. Tak, já tady koukám na zdroj, kde tohle to vyšlo. Lidé jsou volní, nějaký web. Nevím, od Jess Marait, který to tady napsal. Nevím, co to je. Dobrý, tak jedeme dál. Neurobiologové z Kalifornské vysoké školy technologické zjistili, jak se lidem podrobeným resekci hemisféry odstraní jedné z polokouly mozku, daří ves normální život. Ježišmarja, co to dělají? Výzkumu se zúčastnilo 6 pacientů, kterým odstranili polokouly v rámci léčení zvlášť těžké formy epilepsie, odolné vůči lékům. Výsledky MRT skenování porovnali se snímky mozku 6 zdravých lidí a také s databází obsahující informace o 1482 snímcích mozku udělaných. Ukázalo se, že aktivnost zbývající polokoule mozku velmi připomíná aktivnost celého mozku. No, tak a pak ještě vezmou celý mozek a zjistí, že ty lidi fungují stejně. I bez mozku. I bez mozku, tak o tom jsem tady mluvil, že jo? Jasně. Takové ono, případy byly. Ano. Ono většinou dost toho funguje z toho vzadu, z té míchy, jakoby, jak se to jmenuje, tamto taková ta rozšířená mícha, jak tam je mezi mozkem a vlastní míchou, tak tam je dost velký centrum všelijakých potřebných záležitostí pro chod. Ale vědomí je úplně někde jinde. Ale vědomí je jinde, samozřejmě. Ano. Přesně tak. Tak potom dokument americké vlády zveřejněný WikiLeaks odhaluje, že USA měli na měsíci základnu, kterou Sověti údajně zničili. Zajímavé.
Wikileaks to zveřejnil jako dokument americké vlády. Mimochodem jsem koukal, že ten Assange to byl asi, který to tam, že jo, je to on? To nevím, ten, no tak to je... Ten Assange je ten Wikileaks. On je no to jo, ale tam je víc lidí, že jo, když je dávno zevřený na té ambasádě a furt to funguje. Jasně, nicméně jde o to, že nakonec zjistili, že je ve smrtelném nebezpečí, teď o tom dokonce byla zpráva i někde snad na mainstreamu, ano, že opravdu má nějaké velké problémy, že si nic nepamatuje, že je prostě nějaký úplně mimo. Tak čert ví, jakou zase mu tam dávají terapii, aby ho vylečili z toho, že vlastně nemůže nic na ně říci. Ano. Takže to vypadá, že ho totálně oddělali a zničili. No, tak teď už bude pokoj. No, dobrý, jeden dál. Když jsme těch léků, jak oni se ty informace dostávají mezi lidi. Já jsem šel kolem lékárny a tam se bavili dvě opravdu staré ženy, typu si, já nevím, 75-80. A ona říkala, já beru ten Warfarin, oni chtěli, abych ho brala víc, ale já vím, že mi to škodí. Aha. Dobrý. To je dobrý, ne? Ale stejně, paní doktorka říkala, že to mám brát, ne, že jinak by to bylo ještě horší. Já jsem prošel, jsem slyšel jenom krátký úryvek. Jasně, ale určitě to takhle bylo, jo? Že by to bylo ještě horší. No ne, to... ale ta bylo vidět, že to nechce brát. Mm-hmm. To bylo zajímavý právě. Tak ukrčíme. Záhadná mimozemská konstrukce, která byla v Antarktidě objevená, se teď z Google Earth ztratila, což vyvolal sérii teorií o původu této změny, přičemž někteří mají podezření, že byla retušovaná. A myslím, že to nebude podezření, ale to nevadí. To je úplně jasný. To není první věc. Podle FIS.org News, doktor Romouser, který se specializuje na arbovirologii, co se přiznám, že ani nevím, co to je arbovirologie. Arbo, to bude nějaké arbo. A obecnou medicínskou entomologii strávil několik let studiem fotografií z rudé planety, které jsou k dispozici na internetu. Našel četné, to je pokračování, jo? To není jako další věc toho. Našel četné příklady hmyzu podobných forem struktury podobné včelám, stejně jako formy podobné plazům, a to jak fosilním, tak žijícím tvorům. Mm-hmm. Své nálezy prezentoval v úterý 19. listopadu na Národním shromáždění entomologické společnosti Ameriky v St. Louis, Missouri. No. Pomalunku se nám to odhalení blíží. Tak teďko něco z žurnalistické podpolitiky. Fotografii roku 2019 se stal snímek z červnové demonstrace proti prémovi Andreji Babišovi na Letenské pláni v Praze. A takovou fotka je kouzelná, tam vidíš lidi a tam je vlajka, přes celý ten a někde kousíček lidí. Musíme ji najít, jestli to tam někde bude. Autorem snímku je Lukáš Bíba z mediálního domu Ekonomia, o kterém víme, komu patří, a to panu Bakalovi, že jo? Ano. Pozoratele vítěze vyhlásili v pátek. Ale mně se líbí ještě to zdůvodnění. Tak ji tam ukážeme, za tu porodu, fotku. Ano, to je prostě... To je snímek roku. Nemohla být lepší fotka roku. To opravdu hned tak nikdo neudělá takovýto snímek, jo? To je jasný. Ale za porotu Daniela Mrázková uvedla, vítězný snímek obsahuje emoce i klade otázky, a to jednoduchým působivým a do paměti na první pohled vrývajícím se způsobem. Mm-hmm. Tak jo, no. Když myslí. Mě to trochu připomíná, jestli si posluchači a diváci vzpomenou na Arabelu, jak tam ten čaroděj nechal skamenět, mm-hmm. A jak tam ta odbornice, která si šlapala na jazyk. Ano. Škole, jak popisovala to umělecké dílo. Ano. Jak to vzniklo a proč to... Přesně tak, ano. Taky se mi to kolikrát vybaví, tato scénka. Moc hezký, ano. Tak dál. A další teda z toho blížící se odhalení. Zatímco se vědátoři trápí otázkou, zda je na Marsu život, tak výzkum emeritního profesora
ukazuje, že ve skutečnosti už o tom díky fotografiím z různých roverů na Marsu důkazy máme. To navazuje právě na to, tam se mi to trošku rozhodilo, na to, co jsem mluvil, jak tam viděl ten hmyz a ty plazy. Ano. V listopadu minulého roku o sobě Anthony Lennon, bílý divadelní ředitel, prohlásil, že je znovu zrozený Afričan. A tak Lennon, který se před 53 narodil v Londýně a jehož rodiče byli Irové, poté, co vedoucí černošské divadlo akceptovalo jeho smíšený původ, vyhrál dvouletý program financovaný Radou umění z veřejných peněz určených pro pomoc minorita. Tak dostal jako černochol, dostal dotaci. Jako běloch by nedostal. Tak se prohlásil za černýho. Ne, jako když už se někdo prohlásuje za muže nebo ženu, jo. Ale prohlásí se za černocha. Proč ne? Všechno jde, hele, koukni se. Dneska stačí. Dneska jde všechno. Jde o to, co je účelný. Datum narození si určím, pohlaví si určím. Ano, jestli farbu jsem černo. Pleti si určím. Nebo bylo, je to jedno, že jo. No, ale měl si číst teda ty diskuzní příspěvky k tomu. Jo. Nebude. Kolik lidí by se tady prohlásilo za Roma. A je to aby pravda, měli, že? To aby měli ty výhody. Dobře. Jo, tady vlastně, já jsem si tam ten jeden ten příspěvek skopíroval. Čechům se tedy blízká na lepší časy. Budou o sobě moci prohlásit, že jsou znovu zrození Romové či Rogingové. Jo. A čerpat sociální příspěvky a další zvýhodnění poskytovaná té, které menšině. Tak bych teďko řekl už jenom organizační věci. 4. prosince, to zná příští středu, se koná diskuzní setkání v Praze se mnou v restauraci Free Solo, Praha 4 Chodov, Donovalská 38. Je to i na Podkalise, i na mém novém webu. Seminář zdravotní životní potíže, jejich příčiny a řešení se koná tuto neděli v Olomouci, ale podle mých informací, aha, myslím, že už je tam plno. A pak se koná za týden, to znamená 8.12. v Praze v Holešovicích. Ano, to vidím na stránkách, tak jsem to tam takto šoupnul, koukni se na to. Co je fascinující, bylo mi, jak bych tak řekl, předhozeno, že jsem tady před nějakou dobou zkuhral na ty plzeňáky, že nejsou schopni tam udělat seminář a že se tam nehlásej. A v Praze je teda poměrně stále dost málo lidí na to, jak je Praha velká, na to, že jsem tu seminář neměl rok a zase nějakou delší dobu mít nebudu, tak teda ta účast je fakt opravdu velmi, velmi slabá. Prostě třeba v Olomouci je přihlášeno dvakrát tolik lidí v Plzni, bylo v Plzni, v Ostravě teďko, co byl seminář 17., tam bylo 30 lidí, že jo, v Praze nikdo. Ty Pražáci, to je těžký, že jo. No ale chodili tam dřív, ne? No, bylo jich tam nejvíc, já nevím. No, protože už to dlouho hold v Praze neměl a hold na tebe v Praze opomněli, zapomněli už. No, to chce asi častěji, no. To nevím. Ne, tak tam ještě byl problém v tom, že když jsme scháněli teda, kde to udělat, tak jsem to nechtěl, aby to bylo v nějaký místnosti, kam se vyjde 25 lidí, protože jsem říkal, minulých tam bylo 40, před minulé 60. No, tak a teď nikdo. Nebo teď, pár lidí. No ne, nikdo ne, tak 10 uších je přihlášených, jo, ale je to fascinující, že nevím, co se s Prahou děje. Ono teďko teda ta Praha nemá nějak po té republice nejlepší pověst, jo. Vůbec ne, vůbec ne. A především teď, co tam řádí ten chlívek milionovej, tak to už vůbec nemá vůbec dobrý pověst. No tak co se dělo na té Národní, že jo? Ano, to jak taky. Jak vypískali Klauze a zvali Kalousek na hrad.
To už jsou opravdu asi fakt nějaký pamatenci, protože ještě před pár lety to bylo úplně opačně a najednou z ničeho nic prostě někdo řekne asi něco, nepřemýšlí a začnou řvát to, co někdo jim řekne. Já to fakt nechápu, jak mohou takhle lidi během chviličky úplně změnit svůj postoj ke všemu. Během chviličky. Bohužel k tomu horšímu vždycky ještě změní postoj. Dobrá. Takže dáme písničku. Já tu mám ještě otázku jednu. Já ano. Nevím, jestli budeš vědět, o co jde, ale Monika se ptá, proč je v lidském těle mořská voda? Já nevím, že tam je mořská voda, takže těžko můžu odpovědět, proč tam je. Jo. Ano. Takže podle tebe nevíš, čili... Nevím, tak asi, jestli tam opravdu je, tak asi je to nějaká koncentrace soli a ta sůl tam asi má nějaké jako chemické příčiny. Že? No jasně, no. Tak jak se pozná, mě by jenom zajímalo, jak Monika má pocit z toho... Že to je mořská voda, že to jenom není nějaká voda slaná. Běžná voda slaná, jo? Třeba slzy jsou slaný, že jo? Tak a to je... Nevím, když bych měl něco odpálit od boku, tak bych řekl, že je známá věc, že voda s určitou koncentrací nějakých solí daleko lépe vede elektřinu, že jo? Tak jestli to je ten důvod, aby ty elektrické vzruchy po těle se přenášely snadně. Ano, to v každém případě je možné, ale proč by to měla být mořská voda? Proč to není běžná voda, která je obohacená nějakými soli, že? No. Jo, a co ty lidi, co se nikdy v moři nekoupali, že? No tak. Kde k tomu přišli? Proto se ptá, proč? Asi nevím. Já taky nevím. Já opravdu nevím. Moniko, nějak to zkuste upřesnit, pokud možná. Ale když bych měl dát jednoznačnou odpověď, jo, tak bych řekl, no protože stvořitel nás tak stvořil. To je a taková, proti tomu není obrany. Taková laciná, no přesně tak. To je taková laciná odpověď, jak by se nechal říct. Laciná bych neřekl. No. Každý se s ní třeba nesmíří, ale tak. Všichni jsme, všechno je tvůrčím aktem jisté formy vědomí anebo inteligence. Mm-hmm. Nepochybně i lidské tělo, takže takhle se dá odpovědět se bohužel, teda, nebo bohu dík na každou otázku. Ale... Ano. Dobře, tak jo. Skoro jako z toho večerníčka, že jo? Jako a proč? No protože proto. Ano. Tak. Křemírka vochumůrka, kdyby. Jasně. A děti velmi často tak samozřejmě argumentují, protože to tak je, protože jo, protože proto. Proč proto? No, já vím, tak. No, nejen děti. Nejen děti, bohužel kolikrát i starší děti. Tak. I na významných funkcích. Ano. Chtěl jsi písničku. Ano. V hlubinách duše jsem vybral, tady doufám, že jsme ji to neměli. Samozřejmě tam bude zase obrázek, stereoskopický obrázek, takže můžete posílat odpovědi na mail, který si najdete, anebo na Skype. Na našich stránkách vlevo je mail i Skype, informace o vysílání. Takže jedem v hlubinách duše, Miroslav Zelenka. Když jdeš do hlouby své duše chlouby, že se tam může stát. V hlubinách duše nic nezní hluše, tam nemusíš se bát. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak rovnit se obrací, vidíš na druhý břeh. Jen se tak dívej a nebuď línej, obrazům smysl dá. O
obraz tvé duše, jak výstřel z kuše, může změnit tvůj řád. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Plakej si tiše do polštáře spliše, to není žádný hřích. A možná už brzy překonáš krizi, odměnou bude tvůj smích. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Víš, co všechno smíš, proč se bojíš jít ještě blíž, proč se bojíš jít ještě o krok dál. Tak jsme tu v další části dnešního pořadu s Miroslavem Zelenkou. Dnešní téma je takové zvláštní. Míra tady chce představit své nové webové stránky a zároveň vás poučit, jak s nimi zacházet, protože jak dlouho, Míro, už jsou tyto stránky k dispozici pro veřejnost? Myslím, že od pátku nebo od pátku. Soboty. No a ty jsi sám říkal, jak je to, jak se tě zdá, že lidi se v tom neumí orientovat, že prostě dostáváš... Ne, to jsem neříkal, ne. Tak, ne, tak já jsem říkal, vlastně? Že jedním z těch důvodů je taky to, abych jako upozornil lidi, co všechno se třeba z těch stránek dá získat, jo, protože mnoho lidí, protože už je to opravdu dlouho, co jsem... Jako, já jsem snad ani dokonce nikdy komplexně o tom, co všechno je na mých stránkách, co se tam dá získat, jsem snad nemluvil, takže jsem usoudil, že by to bylo dobré. No, dobře. Takže můžem přijít. Takže da, úvodní stránka, jestli tam teda můžeš já dát. Já tam šoupnu samozřejmě, tak toto tam vrazím. A toto je jakási část úvodní stránky, samozřejmě můžeme pokračovat dál, co tam je, aby se to všichni to, věděli. Tam dál jsou potom už aktuální články. Zrovna teď je tam Bardo, astrální léta, život mezi životy. Ano, to je to, jako co jsme měli minule. Jako článek, ano. Hmm. Tak, kam to mám šoupnout, aby si k tomu... Teďko zatím zůstaneme nahoře, takže úvodní stránka a pak jsou texty. Jo, takže si to můžeš rozkliknout, ty texty. Tak, a teďko tam jsou články, takže když si někdo klikne, tak tam má seznam, teda přehledně všechny články, které jsem tam vložil. Jsi kdy vložil, všimněte si, ano. Toho, je to docela dost. Dole je ještě nějaký archiv, nevím čeho, ale něco tam je, to tam už nedostanu. Tady je to, já jsem tam teďko... protože on to bylo takový složitý přerod, jo, z těch, ono to není tak jednoduchá věc a ty dva lidé, kteří na tom spolupracují, kterým tímto velmi úctivě děkuji, protože to bych já nezvládl a možná bych se i zbláznil, tak prostě dostat to z těch starých stránek, protože sám jsem tam některé věci tam se neukazujou a podobně, nebyla úplně legrace. Mm-hmm. Takže v těch textech jsou ty články, jinak teda teďko to Bardo je 210. článek, který tam je. A, takhle když na ně najedete, tak si to takhle můžete podevřít, vidíte to a krásně se on to tady zobrazí i s hezkým obrázkem. Ten se mi moc líbí. Kde jsi ho vzal, Míro? Janu, který? Tady ten obrázek, který tam teďko ukazuju. Aha. Vidíš, jo?
No tak mám dobré spolupracovníky. Ono jde o to, že já jsem to taky nějaký obrázky občas dal a přišlo mi tady nějaká, ne výhruška, ale to, že to musím odstranit, protože to je licencovaný obrázek kolikrát. Jo. Když to byl licencovaný, tak ho vyndáme. No. Takže je to trochu problém občas. Ale v pořádku, nic se neděje. Takže jak tady vpravo, teda těsně vedle toho je i archivy, kde se vlastně to dá podle těch roků narození těch článků, takže se v tom dá taky takhle listovat. Tady archivy je tam, jo? Vedle obrázku vpravo. Vedle obrázku vpravo nevidím nic. No tak se tam musíš ale posunout doprava. Okay. No nevidím, prostě to tam není. Zmenší. Dělám, co můžu. Jo, takhle, teď už je to tam. No. Aha, já jsem netušil, že tam ještě něco vpravo je. Dobře, super. Tak, potom je tam Elegantní takto. Bůh, kniha, kde se podle na těch kapitol... Zase texty, Elegantní Bůh. Tam je trošku problém, že z mě neznámého důvodu a obávám se, že asi se s tím nedá úplně nic dělat. Třeba v té předmluvě nejsou všechny obrázky, což je bohužel ne úplně dle mého názoru malá chyba, protože a taky se to týká i článků. A teď tam jsou? Tak oni se tam objevili. Tak ono se to tam zase objevilo všechno, tak je to dobrý. Ono se to někomu nemusí zobrazovat. Jde o to, v jakém formátu to prostě je udělaný. Ano, někomu se to může zobrazit, někomu ne. Tam, já jsem se na to díval ještě před 2 hodinama, ještě tam. Ale třeba se to taky neukáže. Ne, teď už se mi tam ukazuju. Tak je to skvělý. Tak, už je tam všechny obrázky, tak. Skvělý. Takže to je knížka Elegantní Bůh. A pod tím je, která už normálně běžně není k sehnání, já už ji třeba nemám úplně vyprodanou, ale ještě občas se na internetu dá sehnat, bo knihkupectví nevím, ale přes internet, jo. Pak je tam Umění žít a milovat, které tam není celé, protože ještě mám relativně dost těch knih, ale dá se ta knížka objednat, jak v České republice, tak na Slovensku, to znamená, neposílá se to z Čech na Slovensku, takže ta doprava je za místních poměrů. Ano. Takže je to taková ochutnávka jenom, ano? Ne. No tam, ne, tam, tam není. Tam, není to celý. Ano, no tam, no tam v podstatě jenom to, kde se ta knížka dá objednat. Mm-hmm, dobře. Potom, když budeme pokračovat, tak je Přisedlíkologie. Jo? To předtím nebylo, to je nová rubrika, protože jako dal by se říct, že skoro nejvíce dotazů, které směřují, mailů, které směřují na mě, se týká té Přisedlíkologie a parazitů a podobně, takže je tady samostatná rubrika, takže se buď to klikne tam nahoře na tu Přisedlíkologii a objeví se o Přisedlíkologie, nebo se potom berou ty jednotlivé Přisedlíkologie, možná příčiny zdravotních a tak dále a tak dále. Můžeme si rozkliknout třeba, ano. Máme takže je to tam všechno a uvedeno. Něco kolem toho. Ty jsi se zmiňoval něco, že ti lidé stále žádají o pomoc. Já se k tomu dostanu. Já se k tomu. Já jenom, jestli to není tady v tom ne, dobře. Tady jsou jenom texty. Ano, tady jsou texty. A pak je tam meditace, rubrika, kde jsou opět jenom texty. Jo? Texty. Texty, o kolektivní meditace a binaurální meditace, jo? Aby si lidé, kteří si chtějí potom přečíst. Tak. Jasně. To je takový povídání o tom, ano? A binaurální, ano. Co to je zač? Ano, a jak to funguje? Ano. Což tak. Je docela důležité. Ano. Protože potom tam ještě kousek dál, to už je vidět, je ke stažení a tam se dostaneme teprve. Pak jsou tam akce, kde když se na to klepne, tak jsou tam semináře, přednášky, sluneční zátoka, týdenní seminář u moře. V Chorvatsku.
Jo. Už se zase připravuje, jo. Už se jenom teďko, protože se vyskytla ještě jedno možné místo, kde bychom ten seminář mohli udělat, tak právě se potřebuji domluvit, kde bychom udělali. Předpokládám, že bych se domluvil na tom setkání v Praze, aby to rozhodnutí nebylo jenom na mě, protože každé z těch míst má určitou výhodu a určitou nevýhodu. Mm-hmm. Jasně. Tak, přednášky zatím nejsou, semináře, ano, to tady máme, přednášky zatím žádné tam nejsou a sluneční zátoka ještě taky není jistá, jo? Sluneční zátoka už je domluvený termín, ale a není ještě to tam uvedený. No, zatím to tam není uvedený. Tak jedeme dál. Tam právě taky teďko se jedná i o to, že ten seminář u moře v tom Chorvatsku, tak má i trošku odlišné termíny to místo. Jo? Protože normálně jsme jezdili od toho, jak ono to bylo, no druhý týden v září a třetí týden a tady by to byl vlastně začínalo v tom druhém místě už 28. srpna. Aha. Což by možná zase pro třeba byla varianta, že by tam třeba mohli jet učitelé nebo lidé, kteří jsou odkázáni na ty prázdniny a chtělo by se jim tam takhle jet. No. Mm-hmm. Dobře. Takže uvidíme, jak se domluvíme. No. Možná i mě by se to v tu chvilku hodilo. Nevím, uvidíme. Tak jedeme dál. Potom je tam teda rubrika ke stažení. Takže ke stažení a tady máme meditace. Tady jsou meditace, takže tady je všechno tyhle ty meditace. Co tam je jako navíc a je to stále jenom jako přenesené, jo? Do budoucna, pokud se to povede všechno tak, jak má, tak by se ty meditace daly rovnou stahovat, nemuselo by to být přesto ulož to, ale prostě nedá se všechno na něco udělat. Ale co se dá, ty meditace v binaurálu se dají rovnou přehrát. Vidím, jo? To tady, ty tlačítka modrý, tady jsou přehrají, ano. Dobře. Takže tam jsou všechny ty meditace. Jenom na to upozorňuji, že protože lidé se stále ptají, která meditace je pro ně vhodná, tak doporučuji, aby si to skutečně prohlídli, protože těch meditací, já mám pocit, že jich je asi 30 už, jo, takže která je vhodná, to by si, není problém si tu meditaci stáhnout, trvá to tak 2 minuty, víc ne, tak si prostě vyzkoušet a pak si může člověk pouštět častěji. Jo. Myslím si, že třeba některé ty meditace jako na tu harmonizaci yin a yang nejsou tak často třeba používány, ačkoliv si myslím, že je to docela jako důležité. Že jo? Mm-hmm. Samozřejmě meditace na odvedení přísedlíků, no tak tam je to samozřejmě. No. Mm-hmm. Tak tady to pak jsem tak udělal nové meditace, které jsme tady pouštěli, že je to na tu spojenou, že to je na srdeční čakru a na sebevědomí a pokoru. Jo, jsou tam dvě spojené. Je to meditace na čtvrtou čakru, ta srdeční čakru a na sebevědomí a pokoru. A pak je tam na čtvrtou čakru a léčebnou meditaci. Hmm. A pak také na čtvrtou a pátou, to znamená na srdeční a na komunikační čakru, že jsou ty meditace spojené. To znamená, proč jsou spojené, tak jsou z toho důvodu, že když si někdo chce pustit tyto dvě meditace dohromady, tak si samozřejmě může stáhnout každou zvlášť a pustit si je za sebou, ale tam se potom opakuje ten úvod, kdy se teda dostává do těch alfaritmů a to ochranné vajíčko, když už ty lidi jsou relativně v tom stavu rozšířeného vědomí, tak aby si to mohli pustit rovnou. Mm-hmm. Bez toho úvodu. Jasně. Bez toho úvodu, který má 8 minut. Jo. Já tady jenom vidím za každou tu meditací napsáno buď nová, nebo stará. Jaký je v tom rozdíl?
No, ty nový bývají už s tou novou hudbou. Jo, a ty starý, to jsou ještě to, co jsme dělali ano, jako ano, online ano, rovnou v tom vysílání, či ještě se mnou s tou hudbou, která tady jela ode mě. Dobře, v pořádku, takže to, aby lidi věděli, jaký je v tom rozdíl mezi novou a starou. Tak. Jinak ty binaurály, ty jsou na to, kdy je ta první část, až po vytvoření, ta prvních 8 minut, až po vytvoření toho ochranného vajíčka, je nahrála v tom binaurálu. To znamená, kdy do každého ucha, a je nutno to poslouchat se sluchátkami. Ano. Jo, pozor na to. Jenom ještě na to upozorňuji, protože mi lidi kolikrát říkají, že tomu úplně nerozumí slovům, tak jestli si náhodou omylem nepouštějí tu binaurální, protože tady se pustí z repráku a je to posunutý o těch 10 Hz, tak se samozřejmě ten text není potom srozumitelný. Jo. Ano, a může se stát, i když to někdo třeba by pustil v monu, jo, jako jo, kdyby to mělo to, tak je taky problém s tím. Fakt by to potom bylo těžký, ono se to tam všelijak sčítá, odčítá, takže může se stát, že něco úplně se vymázne, jako něco zase, a může to působit hrozně nepříjemně. Ano, takže bohužel to je taková daň za to dokonalý, když je to v tom binaurálu, to je opravdu zážitek. Ale všechny ty meditace, které jsou tam v tom binaurálu, jsou zároveň narhaný normálně. Mm-hmm. To znamená, pokud někdo poslouchá přes repráky, ten binaurál je tam vlastně na popud jednoho kamaráda, protože někteří lidé mají problém se dostat do toho rozšířeného stavu vědomí. Ono to jsou dva účinky, já už jsem o tom mluvil, ale myslím, že už je to díl, že zase babička moudrosti opakování, takže to pomůže. Že ono to funguje tak, že když se člověk tam ho vlastně ten posun o těch 10 Hz ho dostane do těch alfa rytmů, který mají teda tu frekvenci těch 10 Hz. Tím pádem se tam člověk dostane s pomocí jako technologie do těch alfa rytmů, ale ono to má ještě jeden jako druhý efekt, a to je efekt pro lidi, kteří naopak, jak se mi na jednom semináři, myslím, že to bylo, no, to je jedno, takže se přihlašovali, já jsem taky usínač, jo. To znamená, že při těch seminářích, při těch meditacích usínají, a ono právě tím, jak to drží v těch 10 hercích, v těch alfaritmech, tak nejenom, že to dostane, že to sníží tu frekvenci, ale zase ten mozek to nepustí do těch nižších delta, aby člověk usnul. Jo? Takže to má vlastně jako dvojí účinek. Takže lze to takto doporučit na dva ty efekty, i když už jsem o tom tady mluvil mnohokrát, že to účinkuje prostě i když člověk usne. Někdy dokonce, jak jsem o tom mluvil taky mnohokrát, to účinkuje na ty, jak bych řekl, nevěřící Tomáše, jo? Že to účinkuje lépe, protože tam není ten blok toho takzvaného rozumu, kdy ten člověk přemýšlí a tohle nemůže fungovat a má tam tu bariéru, když to v tom usínání a spánku to jde rovnou k duši, by se dalo říct. Mm-hmm. A má to skutečně na některé ty lidi, kteří jako nejsou těm meditacím příliš nakloněni, tak to má jako lepší účinek. A kromě toho to funguje i teda jako na děti, které jako ani neví, co to je čakra třeba. Ano, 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 ano. Že se nemusí bát, že by bylo potřeba něco složitě vysvětlit, že to nepochopí. Prostě to funguje, že to jde přímo. No. Automaticky, no jasně. Takže na to bych chtěl upozornit. Pak bych chtěl jenom vysvětlit, já občas dostávám jako žádost, jestli bych meditaci nějakou nepředělal. Jo? Že někomu vadí, že tam je om a kha a někdo, že mi není rozumět. Já tomu úplně nerozumím z toho pohledu, když vím od orientačně třeba stovky lidí, že to slyšejí perfektně,
že najednou jeden člověk mi napíše, že nerozumí textu, že tam je moc hlasitě hudba. Nevím. Těžko je to možné. Říct, no. Je to možné. Já vím, že také lidé říkali a psali, jak mají to om při nádechu. Přece to není možné. Přece to lze vyslovit jenom při výdechu. No, jenom mentálně, no. No, ale lze to i při nádechu samozřejmě. A to chá, to není vůbec problém při výdechu, že? No, ale mě dotyčný teďko nedávno předevčírem poslal žádost, abych z meditace vyřadil Oma Ka. No, no, no. Jenomže když mi napíše pět lidí, že by chtělo tohle nebo tamto, a já tady mám 25 meditací, kdybych měl každou přidělat a upravovat na to, co komu vadí, nebo no, tak se musím zbláznit, že? Tak už no, nedělám jistě. Opravdu nic jiného. Takže prostě se omlouvám, že tohle to nemohu dělat. Pokud by se mi objevilo, že mi 50% lidí, co to poslechne, řekne, že tam něco špatně, tak to samozřejmě předělám. Ale na individuální požadavky takovýmto způsobem nemohu reagovat. Aha. Ale můžu upozornit na jednu věc, kterou myslím, že už jsem to tady říkal. Jestliže, samozřejmě, jestliže poměr hudba a hlas je nevyhoucí, s tím už se nedá nic dělat, protože to je smíchaný, že? Tam už to nejde. Ale jestliže někdo si potřebuje něco umazat, tak si stáhněte program Audacity. Je opravdu jednoduchý. Tam potom si to dá prostě tam, v MP3 se do toho natáhne. Když tam něco nechci, dám si to do bloku, vymažu a je to. Jo. Ale no, jednoduchý to je pro tebe možná, ale ten, kdo to vidí prvně, tak vůbec nebude. Já jsem to taky viděl prvně někdy. Já vím. No. Já vím, já jenom říkám, že tu je ta možnost. Jo. Prostě... Ale ta představa, že bych já upravoval všechny ty meditace k obrazu... Podle individuálních přání to opravdu nejde. Vyhověl jsem jednou, protože to pro mě bylo jednoduché. A to bylo přání, když mě jedna žena prosila, že nemůže poslouchat tu hudbu, protože jí nedávno někdo umřel a jí to připomíná pohřební hudbu a vždycky rozbrečí se a nemůže pokračovat v meditaci. Jo. No tak jsem prostě tam tu jednu stopu, kde byla hudba, jsem tam nedal a byla to pro mě práce, já nevím, na 20 vteřin třeba, no tak přibližně dejme tomu, nebo na 2 minuty. Jo. Ale abych někde vymazával Om a Ka a podobně, to fakt, jako se omlouvám, opravdu to nejde. Ale říkám, no, jako v tom Audacity se s tím dají dělat jako úžasné věci. Můžete spárovat vlastní meditace. Jo? Já ještě bych to dokončil jenom teda s tímhletím, co chci ještě říct, že tady dole potom je kdyby jsi dojel na tu legendu, tak by si tam dočet, co je nová, co je stará. Jo, aha, tak sorry. Ono mi to neukazuje až dolů, já to musím ustřížený, aby se mi to tam vešlo, víš? No, takhle to, takže nejde mi to sjet až dolů. Ještě jsem chtěl dokončit o těch meditací, takže dole je meditační hudba. Jo? Ano. Ta dole, meditační je hudba je dobrá na to, když chce člověk pracovat třeba s první až sedmou čakrou, tak si pustí hudbu na první až sedmou čakru. Když chce pracovat s konkrétní čakrou, tak si může pustit tu hudbu na tu čakru. Co já doporučuji, protože mnoho lidí si pustí nějakou konkrétní meditaci a tím se dostane do nějakých těch alfaritmů a chtěli by pokračovat. Tak si právě můžou stáhnout tady tu hudbu a normálně si to dát za tu meditaci. A potom už při té hudbě normálně, což není problém, že jo, to není, se nemusí pracovat s Audacity, tam se jenom se ta hudba za to vloží a můžou pokračovat v meditaci. Kromě toho, pokud by si někdo chtěl tvořit vlastní meditace, což se také doporučuje, ať už to, že by si na téma některé z mých meditací si ten text namluvil, tak zase na to Audacity si prostě namluví text a do druhé stopy si tam vloží tuhle hudbu. Je to z možností. Jo. Já jenom chci říct si k té srozumitelnosti, ano, občas co lidi říkají, že tomu nerozumí.
Já jako zvukař, který jsem to dělal léta, vím, že ta srozumitelnost velmi závisí na tom, jakým způsobem je to nahrané. A protože pro takovou lepší sugestci se tam do toho tvého hlasu dává hal, takzvaný echo nebo hal, respektive aby to mělo takový prostor, ano, tak ten hal dělá přesně to, že to jaksi přefázovává ty zvuky v jednom i v druhém sluchátku nebo reproduktoru. A když potom někdo na to nedbá a poslouchá to v mono, nebo to udělá jako mono, tak ono se ten zvuk, ten hlas jaksi odečte a úplně mizí. Ano, takže je slyšet víceméně jenom ta hudba. Já nevím, jestli někdo znáte karaoke, o co jde vlastně, to je takový to zpívání na tu hudbu, tak tímto způsobem se nechá prakticky vymazat ten zpěvák z té původní nahrávky, že se to přefázuje, on vymizí, ten jeho hlas, ano, on vymizí, nebo aspoň hodně dost to. To jenom říkám proto, že někomu možná se to zdá nesrozumitelný, anebo že je potichu, právě proto, že to má spojený jakoby do mona a poslouchá to v monu, ani si to uvědomuje. To je jen takové vysvětlení, ano? Proč někdo tomu třeba nerozumí? No, třeba to někomu pomůže, že? Potom třeba použije sluchátka a bude to v pohodě, že? Jasně, ale musí i ty sluchátka samozřejmě musí mít puštěný monu. Stereo. Teda ve stereo, tak, aby nějakým způsobem to, nevím, někde v nějakém přechodu nebo špatně zastrčí do té zdířky nebo podobně. Může se to stát, že to prostě jde do obou stejný a je problém potom. Do obou sluchátek. Tak, dobrý. To jenom jsem chtěl říci, aby to bylo úplně jasný, proč někomu se to občas může zdát takto. Teď někdo volal, ale vydržel tak dvě zazvonění a vykašlal se na to, takže pokud chcete zavolat ještě a zeptat se na něco, nebo upřesnit něco, nebo navrhnout, tak určitě zavolejte. Jsme tu dnes od toho. Míro. Takže můžeme pokračovat. Takže meditace, teda ke stažení, jo. Potom je tam kniha Elegantní Bůh. Namluvená, určitě, ano. Ne, Elegantní Bůh ne. Elegantní Bůh, netrap mě. Mě stačilo mě žít a milovat. Ztrátě půlky života. Ano, ano. Takže je tam ke stažení pro čtečku, nebo... Aha, tady to taky pro čtečku. Je to v jednom formátu nějaký ten EPUB a ne, RTF? Ne, v jednom by to měl být jako text a jednou jako pro čtečku tam. Takže to RTF bude určitě text. To bude text, no. Takže no. To je jako Word. Nebo tady to, jako... to vidíme, ano, to bude no. Nějaký RTF, něco jako Word nebo takový. A to druhý... Ještě textový editor a to je pro čtečku, to EPUB. EPUB bude pro čtečku, ano. No. Elektronická publikace, ano. Jasně. Dobře, takhle to vidíme. Tak, funguje dál to. Je tam audiokniha Užum, to zná Umění žít a milovat, které si lze stáhnout. Tady taky patrně to bude, ne, to je z našich stránek, výborně. Stáhni zde, ano, je to, ano. To je ze stránek Svobodného vysílače. Ano, tady je několik který mi částí. To vyšel vstříc, děkuji. Ano, několik částí, vidíte, je to docela... dlouhý, první část 209 minut, 233 minut, třetí část 227 minut a 201 minut. Takže, no, asi tisíc minut. Ať si to někdo zkusí namluvit. Máme tu ten telefon, tak já ho vezmu. Hezký večer, jste přímo ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, tady jsem dá. Hezký. Ty máš jenom tomu Om a Kájo. Ano. Když to vemu z Bolkovice, tak slovenský, jo. Om znamená záření tvořivé budování. Ano. A ká, když to teda rozdělím na to ká, tak o zjednocení člověka se smírem. A ká, kýr, nebo kýr, takhle. Počkej, harmonie, cestová rovnováha. No. No ne, jenom, jestli to s tím má jako společného, s těma meditací. Míro, bylo to umyslně takto zvolený, nebo jenom proto, že se to zdálo jako... Asi těžko, že? Já některé ty věci říkám, dostávám ze zhora, no. A takhle to
podle mě spoustě lidí to vyhovuje a já nepotřebuji úplně vysvětlovat, jestli OM někde něco znamená a K něco znamená, prostě. No já jenom, že to do toho zapadá, no. No, to je v pořádku. Jak je vidět, tak některé věci do sebe zapadají, aniž by se o tom musel nějak zdlouhavě přemýšlet. A to je ono, to si myslím, že je potom ne, v pořádku. Ne, tak obecně, kdybych měl odpovídat, jak kterýmkoliv těmto meditacím, co tam jsou, proč jsem zvolil zrovna tohle, tak skutečně se mi bude obtížně odpovídat, protože já tu meditaci dělám tak, že prostě chodí to ze zhora. No já to nevím. Jo. Já, když ty meditaci dělám třeba poprvé, nebo když jsem třeba dělal v Chorvatsku nějaké opakované meditace, jako třeba na srdeční čakru, tak to třeba dopadlo úplně jinak než jindy, protože se to stále vyvíjí nebo přicházejí nové nápady, nebo prostě to chodí tímhle způsobem, takže já nejsem schopen vždycky zdůvodnit, proč. Jo? Mm-hmm. Sice některé věci potom vypadají logicky, ale nepřijdou mi tím způsobem, že já bych si sedl a teďko logicky přemýšlel, co by se tam mělo dát. Ne, prostě mi to přijde a občas to vypadá i logicky. No a následně je vidět, že když se na ty věci zamyslí, takže to má i svůj význam. I třeba takhle návaznosti na ty bukvice, že jo? Je to tak? Haló, jste tam ještě na telefonu? No, jsem, no určitě, no. Tak jenom dobře. Díky za postřeh. Naschledanou. Tak. Takže tam je ta knížka, ta audiokniha, že jo, která se dá stáhnout, ta má výhodu pro spoustu lidí, zejména třeba co jezdí delší tratě vlakem nebo autem, že prostě nemusí číst, že to můžou poslouchat. Mm-hmm. Tak, někomu taky mi říkali, že jim vyhovuje můj hlas, takže proto i třeba jsem to namluvil. Ano. Potom jsou tam, nebo jsem mi slyšel, hele, já bych potřeboval, aby to bylo namluvený, protože třeba ten dotyčný, pro kterého chtěl, aby to vstřebal tu knihu, tak ten prostě číst nebude. No, tak se to aspoň takhle. Potom jsou tam písničky moje, které tady máte příležitost slyšet o mezerách. Ano, mezi texty. Jsou tam nějaký navíc, Míro, nebo ne, nejsou? Ne, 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 vidím, ne. Že ne, že tam jsou všechny. Tak je to... Ty, který jako jsi slíbil před 4 rokama, že nahraješ zase nějaký další, ale ještě tě nevyšel čas, je to tak? No, tak já neumím skládat, jako v tom bardu, jak jsem mluvil, tam se skládá skvěle, ale tady já si prostě musím sednout a vzít do ruky kytaru, nebo si sednout tý Yamaze. Bez toho to neumím, no. A nějak... se k tomu nedostávám, ale tady je, zase se... Tady je krásnej třeba ten lomožící duch. No. Vidíš to tady? Trochu ne, překlep nevidím. Asi. No, no, ukazuju tady. Přímo na to myší tady, ano. Lomožici. Lomožící duch. Lomožici. A to si hodně dlouho nehrál, jestli jsi hrál vůbec kdy. A že vy, ne? Tak taky tam ještě pustím, ale já si myslím, že jsem jí hrál. Je to pustí, no. Určitě, tak, určitě. Potom dál je tam ke stažení vyzváněcím ty do mobilu ke stažení. Jsou to vlastně na jednotlivé čakry. Takže je možný si stáhnout jednou jako vyzvánění, nebo já třeba mám některé věci, že mám pro konkrétní lidi. Jo, takže mám nějakou obecnou a pak mám pro konkrétní lidi, takže vím, podle melodie, kdo mi volá. Já to musím zpátky skočit. Já jsem vyskočil z toho. A to potom je tam ke stažení to, co hraje vždycky na konci, ta mantra. Ano. Já jsem lásky plná zářící bytost, protože si myslím, že to skutečně není špatné si zpívat a opakovat co nejčastěji. Ano, no a na konci je ke stažení teda výroba pyramidy, návod ve Wordu. Ano, a to je v další tom, jasně. Ono to tam v podstatě, se to ani nemusí stahovat, protože to tam celé je. Když by si někdo chtěl... Ano, návod na tu pyramidu.
Někde se mi to taky... Potom i v těch dalších odkazech je teda odkaz na výrobce, který tam z nějakého důvodu momentálně zmizel, ten se tam ještě objeví, ale k tomu se dostaneme. Někde jsem jí tu e-mail, jak vypadá, oni to lidi už většinou... Tam je obrázek. Já vím, ale já se na něj nemůžu dostat. Když dáš výroba pyramidy, tak se ti objeví obrázek. Jo? No. Jo, ty vidíš, výborně, ano, výborně. Takže takhle vypadá pyramida z takových umělohmotných trubek, je to tak? Ano. Ano, takže výborně, to tady je. Já jsem si vzpomněl na jednu perličku. Tak povídej. Kterou jsem tam nějak nedal, ta mi vypadla, ale ta je jako docela důležitá a zajímavá. Tak říkej, o co jde, o co šlo. Já to řeknu vlastními slovy, což nebude tak přesné, ale je to velice zajímavé, protože myslím, že jsou to Rusové, co oni tvrdí vymysleli, nebo zatím spočítali snad nové dielektrikum, které má jak jsou ty neviditelná letadla, jo, že nevidějí ty radary, ano. Že má vlastně pohlcovat to elektromagnetické vlnění. Ano, který vysílá radar. Ano, a oni zjistili, že optimální a že to už se jako dělá, že jsou to částečky železa v pojítku, což bývá umělá hmota. Ale to jsou organity. Aha. To znamená, oni vědecky potvrzují, že když máte doma organit, ano. Tak vám pohlcuje to elektromagnetické záření. No, to je pravda, takže, když se zalejvají do pryskyřice, do umělé hmoty. Ano. To znamená, částečky, že ano. Vědci vlastně potvrzují funkčnost organitu. Mm-hmm. To, já jsem na to zapomněl, to je škoda, protože to mně přijde jako důležitá informace. To je že velmi vlastně, důležitá. Kde to bylo, prosím tě? Já teď nevím. Fakt nevím. Konec. Myslím, že to bylo na Sputniku, ale nejsem si tím jistý. Když to objevili ruští věci, tak by to mohlo být na Sputniku. Ale jenom na to upozorňuji, že protože ty organity, já jsem je i vyráběl, že jo, tak prostě mám doma i takovou velkou pyramidu, já jsem to dělal do tvaru pyramid. Ano. By tam taky dokonce někde mělo být ta výroba těch organitů. Nevím, ale vidím tu nějaký obrázek, já to tam pustím, jestli se mi to povede to, tadyhle, jestli se mi povede o tom takhle dát, takhle nějak třeba vypadá ten organit, tady jsou i nějaké kameny a tady vidíte všude takový kovový, jaksi nějaké části, dole, že a podobně. To je jedna z možností, jak by mohl takový organit vypadat. Je to tak, Miro? Ano. No, já tady koukám, že v podstatě principiálně je to velice podobné, když se dělají ty tady, jak je ten návod na výrobu těch spojovacích prvků pyramidy, tak je to velice podobné, no. Ale já taky mám někde, to možná se tam ještě dostanem, no. Mm-hmm. Takovéhle pyramidy, no, tam, že právě jsou tam ty špony, které se dají sehnat a v této, takže to má tu funkci. Ale mně jako se líbí to, že vlastně ta věda potvrzuje to, co už nějakým způsobem funguje. Mm-hmm. Takže to je ta výroba pyramidy, takže potom se posuneme. Tak, ještě tady ukážu organit tady s květem života. Mně se líbí, že ta pyramida, protože i ten tvar samozřejmě má svou funkci. Tam taky se dávají do toho křišťály, takže ono to má takovou... Mm-hmm. Já si myslím, že dokonce i někde v té rubrice bych měl mít i návod na výrobu těch pyramid. Aspoň v tom starém tom někde bylo, takže se... Těch pyramid organitových. Jasně. Tak, takže potom... Šoupneme se dál na tvé stránky opět. Tady vidím English potom. Ano. Takže pokud chcete šířit o světu do světa, tak je tam elegantní bůh v angličtině. Nevím, jak dalece... Neměly by tam i nějaké závažné chyby, ale asi to není úplně. Oxfordská angličtina úplně.
a pod tím je Enlightenment, což je povídka o svícení v angličtině. Aha. Doufám, že časem se to rozšíří. Jinak ještě teda k těm... Moc pěkná povídka mimochodem. Moc pěkná. K těm meditacím jsem chtěl upozornit, že už jsou meditace v němčině, na srdeční čakru léčebná meditace, na sebevědomí a pokoru a už jsou i na Ulož to, jenom se vloží, jenom budou se v těch meditacích ke stažení, se objeví v brzké době. To znamená, pokud máte, protože já jsem teď, jak mám ty nové stránky, tak jsme se dívali i na to, odkud ze světa všude, jako se lidé na ty stránky dívají, tak opravdu je to, já nevím, Austrálie, Amerika, je to hodně zajímavé země, jsou tam. Mm-hmm. Tak si myslím, že i jedna žena byla tak laskavá a ty meditace mi přeložila a namluvila, protože se obávám, že bych toho v němčině skutečně nebyl schopen. Teda. Ano, ano, ano. Takže ty takové ty základní, což, protože je více lidí, kteří jsou třeba v zahraničí, ve Švýcarsku, v Německu, v Rakousku a mají partnery Němce nebo Rakušáky, Švýcary, a který by to, si to třeba i rádi poslechli, ale v té češtině to pro ně nemá takový význam, takže to tam bude. A samozřejmě mám plánu i teda tu angličtinu, ale potřebu to přeložit. No. Rád bych namluvil tu angličtinu na tu srdeční čakru, ale nevím, jak to dopadne. Já jsem jen tak... Na druhou stranu je pravda, že v té angličtině spousta lidí ve světě umí anglicky natolik, protože ta angličtina v té meditaci je samozřejmě jako jednoduchá, že jo? Tam nejsou žádné složité obraty, takže by tomu i rozuměli. A někdy, když teďko to třeba takový Maďar bude možná mé angličtině rozumět lépe než nějakému Američanovi. Já jsem jen tak pro zajímavost kliknul na překlad té povídky o svícení a vidíš to tam. A teď, jestli se můžeš kouknout. Já jsem ještě zdaleka všechny ty neprohlížel, no. A ono to opravdu přeložilo velmi, velmi hezky. I to dává smysl, když se, já nevím, jestli to vidíš. To není ale v Google přeložený, to jsem překládal já. Já vím, asi... ale já to přeložil zpátky do češtiny přes Google. Jo, takhle, aha. Jo, aha, teď aha. Vidíš, že to tam je, že to tam je česky normálně, přeložená ta stránka. A já nevím, jestli to jsi schopný přečíst, jestli to není moc maličký, ale... Já to můžu tady udělat taky. Ale působí to velmi, velmi, velmi dobře a vypadá to, že to je kvalitní překlad, protože i zpět, když se to udělá, tak to opravdu je bez problému, jak to tak čtu, takové určité úryvky. Jo, takže to je docela zajímavý. Fajn. Akorát tady ano? Lidé, existují lidé, kteří mají co gnózu. Kde to je? No, tam na druhý odstaveček. Kde... Zatím... A tam má být poznání, ale nevím, co to je, co gnoza. Kteří mají poznání, mě to tady píše poznání, se koukni. Jo, no, mě tak... to tady píše, co gnoza. Nevím, mě to tady normálně píše, jeden z nich, můžeme ho nazvat mužiček, pro jeho historickou nezávažnosti, nezávaznost asi. A tady mám, můžeme ji nazvat maličký mužem. Ano, no, také zvolil cestu poznání, tady píšu na mé. A tak začal pracovat tvrdě a podařilo se dostat na první úrovni poté, kdy po velmi dlouhou dobu. Tak vidá, tak to je tak to trochu. Ale možná, dává to smysl. Když to bude překládat do jiných jazyků, tak to bude ano. Třeba i tak mít význam. Tak, dobře. Tak já doufám, že teda v této oblasti se to časem vrátím to zpátky, jak to má být. Takhle tak. A už je to tam asi anglicky. Tak, výborně. Potom se dostaneme ke kontaktům. Tam jsou, já se ten kontakt vezmu naposled, tam je příspěvek na činnost, to je, když, protože mě lidé žádali o to, že když se mi odved přisedlíka a v některých případech jako i docela zaznamenali výrazné zlepšení své zdravotní a životní situace, tak měli
pocit, že by se měli něčím revanšovat, takže jsem to dal na ty stránky, aby bylo možnost nějakou příspěvek dobrovolný poslat. Mm-hmm. Pod tím je něco o mně, takže tam mám fotku. Jasně, to je, ty, jsem chtěl ten kontakt, dobře, to je kontakt, ne? Příspěvek načinal, tady a kontakt, to je všechno. To je ano. To důležité věc, co bych rád teda zdůraznil. Myslel jsem si, že já se omlouvám, že jsem to, nebo že jsme to stvořili opravdu blbůvzdorně, jo. Aby všichni lidi, co žádají nějakým způsobem o pomoc, aby si to přečli a posílali to podle toho. Bohužel prostě dostávám stále dopisy, kde není skoro akorát ani nic z toho, co potřebuji. Není tam ani fotka, ani jméno, ani potíže, jenom podívejte se na mě. Ani to není kolikrát podepsaný. Takže prosím všichni, když mě vadí to, že lidi o nemě chtějí, abych někomu pomohl, jo, ale nejsou ochotní pro to udělat ani to základní a vyplnit to podle toho, co já potřebuju. To znamená, mě to zatěžuje tím, že musím znova posílat, upozornit, co tam všechno chybí. Takže prosím vás, kdo budete chtít pomoct, postupujte podle toho, je tam napsané úplně všechno. Dokonce je napsáno nahoře, dočíst do konce. Ano. Stejně se tak neděje. Akorát, tak. Že to je vlastně, tohle ta informace je na konci jakoby těch stránek, až úplně pravo, takže ten, kdo to nedočte až sem do toho kontaktu a reaguje rovnou v té... Nemůže reagovat rovnou, protože neví mailovou adresu. V té přísedlíkologii, když reaguje, rozumíš tady? Ale nemá mailovou adresu. Aby měl mailovou adresu, musí na kontakt a v okamžiku, když ho otevře, tak a než se dostane na mail, tak si tam přečte, prosím, dočtete následující pokyny až do konce. Stejně se to tak neděje a jsou neustále doplňující e-maily. Jo. Mně se jedná o to, kdyby ty lidi byli tak laskaví a uvědomili si, já prostě nestíhám všechno, protože toho mám opravdu dost. A potom kvůli tomu, že musím vyžadovat stále doplňující dopisy, tak prostě nebo maily, tak se zase na někoho nedostane. Jo? Takže musím odmítnout třeba méně závažné případy, jenom protože někdo si nepřečte ten celý kontakt. Tak. Tak bych tam přímo do té přísedlíkologie dal formulář. Ale to je zbytečný. No, nevím, no možná, že ne. Protože většinou budou reagovat lidi formulář, kde by vypsali prostě aspoň to, co potřebuješ. To je fotku. Původní záměr, ale nejde všechno zrealizovat hned. Dobře, že jo? Dobře. Další záměr je vyplnit formulář, bez kterého, když se nebude kompletně vyplněný, tak se neodešleš. Tak, přesně. Ale tak. Stejně tam bude kontakt, protože ne všichni lidi mi žádají o pomoc. Jo? Tak stejně tam ten mail bude a stejně, no, uvidíme. Dobře. Tak, je on ten čas letí. No, máme skoro 8:45. No. Co jsi ještě chtěl k tomu? My na stránkách prakticky jsme hotovi, nebo ještě nejsme, chceš něco? Nejsme. Tak jdem dál. Teď, když se dostaneme doprava úplně, ano. Tadyhle nahoru, jak je tam doprava, tam. Pořady tak jsou SVCS, tam pořady výborně, na SVCS, tak to je úplně to znamená, nejlepší. Tady si každý může přečíst. To, teď to není úplně nejčerstvější. Je to v obráceně, je to takhle? Ano, je to od začátku do konce. Od začátku do konce, možná by to ale bylo ale tady lepší. Se to sjede poměrně snadno dolů, že jo? Jasně. Jo, takže tady je naposledy tam bar do astrální realita. Ano, to je ten poslední pořad. Takhle, když to na to kliknete, tak se vám spustí YouTube a video s tím konkrétním pořadem. Vidíte nás tam oba dva teď krásně takhle, jak se to pustilo. Když si k tomu nebo, pustíte nebo zvuk, podvořákovi. Pak jde i zvuk, jak jste slyšeli, ten vypínám. Dobře. No, takže, což je šikovné, protože, tak doufám, že se tě nedotknu teďko, ale hledá se v tom o něco lépe, než v archivu na svobodném vysílači. To je docela možný, protože my tam nemáme jenom Miroslava Zelenku. Já vím, jasně. Ne, takže prostě tak každý si může takhle přelítnout a najít si ten... Jenom se kouknu na náš první, jak to vypadá, to ještě nebylo zdaleka video, to by mě zajímalo, to bych si někdy mohl pustit. Taky spustit, ale ono to vypadá, že to asi neběží. Nebo jo? Že tady je nula? No, nevím, tady to vypadá, že to tam není.
Jo, podle toho. No, uvidíme. Je to ta... Jo, normálně, to je zajímavý, že... No, ta první byl 15.4. reinkarnace, když jsem to teďko spustil. Jo, vlastně, až se to spustí, jak to naskočí. No jo, tak to se musí spustit. To já myslím, že to naskočí. Takže na to upozorňuji, že to je dobrý, protože se tam krásně si člověk najde téma, pustí a jede. Ano, určitě, tak, určitě. Dále. Kousek dál jsou obrázky, to znamená, tam jsou, těch obrázků tam není moc, ale jsou to ty nejčastější dotazy, jak vypadá ochranné vajíčko, jak vypadá parabolická kostka, svíčka a zrcadla k vyčištění prostoru, jak vypadá pyramida. Hmm? Potom jsou tam odkazy, to znamená nejdůležitější odkaz. Nemám tam odkaz na SVCS, protože to je o kousek nad tím. Ano. Ale co je tam důležitý odkaz, je na podkalise. Ano, klikneme na to. Klikneme na podkalise a tam jsou kalendář setkání, kde se setkávají lidé. Mm-hmm. Jak je vidět, už je to funkční? Už je to funkční, minulé to ještě nebylo? Nebo... Ano, ano, ano. No, dobrý. Takže to jsou ta pravidelná setkání. V této souvislosti bych chtěl upozornit, že když si vyjdete nahoru, tak je tam kalendář seminářů, to znamená, jsou tam ty moje semináře, kde, když se rozkliknete, tak je tam pořadatel, přesně místo a možnost spojení telefony, mailem, jak kde se přihlásit. Mm-hmm. Pak je tam vpravo, jsou, je koordinátoři. Tady vidíte, čemu ty co chtěl. Jich je. Koordinátor je mraky, ale moc to nefunguje. Moc nefunguje. Tady jsou místa, odkud koordinují. Takže, ano, takže chtěl bych znova tuto akci připomenout. Koordinátoři jsou lidé, kteří jsou v určitých místech, zejména, já nevím, v městech a podobně, kde, když se tomu koordinátorovi ty lidé zavolejí, tak se mohou domluvit s dalšími lidmi z podobného místa a mohou se scházet tak, jak to skvěle funguje v Klatovech a v Brně, no. A samozřejmě do určité, nebo do určité míry funguje to v Praze, kde vždycky to, tu první středu měsíci se nás tam schází 30, 40, 50 podle počasí a datumu vhodnosti. A kromě toho teda teďko se scházíme už v užším kroužku každou středu, jak jsem o tom tady minule mluvil, že pokud by měl někdo zájem o nějakou osobní konzultaci, může tam přijít, ale je dobré si prověřit, že ne každou středu večer tam jsem. Mm-hmm. Jasně. Tak, takže upozorňuji znova, že ta akce koordinátor je skutečně hodně, ale bohužel přestože lidé jako tu akci vítali s tím, že se konečně budou moct potkávat s lidmi stejně naladěnými, tak se na ty, prostě to příliš zatím nefunguje a je to škoda, protože mnoho lidí prostě, já vím, že když dělám seminář, po každém semináři se tam 5, 6, 10 lidí vyměňují maily a telefony, aby se mohli scházet, aby si měli s kým popovídat, s kým konzultovat. Mm-hmm. Tak tady to mají úplně krásně podaný a ono to začalo, tady, když tady to začalo, to tak to bylo takový, no a pak to zase samozřejmě, jako vždy, to má takovej úpadek potom a pak se to zase pomaloučku rozjíždí. Tak věříme, že ty nové stránky, teď ten nový hlavní koordinátor, nebo jak ho nazvat, tak to nějak rozjede trošku více. Ano, ten, který tady se stará o ty stránky podkalise. Takže tady jsou odkazy, tam je podkalise, Matrix, Homosignum, to je ten Jan, který dělá ty analýzy čaker a životní energie. Prostě těch více údajů stačí si dát odkaz na ty stránky. Potom je tam odkaz na Griny, což je velice šikovná dívka, která kreslí krásné mandaly na míru. Počkej, těko se bavíš o čem? Teď se bavíš o... Jsme v odkazech. Odkazech. Tak to nejsme ano. V odkazech, teď jsme v odkazech. Tak. Ano. Výrobce jo, takže pyramid, tam potkali se Matrix,
homosignum, tak Greeny, kde každý se může podívat a nechat si udělat to. A potom je tam výrobce těch pyramid, tam, jak byla uvedena ta výroba, jak se ty pyramidy vyrábí, tak tady, pokud někdo není dostatečně zručný, a ono to zase není až tak úplně jednoduchý tu pyramidu. Jak to vypadá, že? No, tak ono tam je, k tomu je potřeba koupit pryskyřici, ta se nedostane v tak úplně malých množstvích a teď je potřeba to vyrobit hlavně, aby tam byly přesné ty úhly, takže to není úplně tak jednoduché. Pryskyřici, myslíš nějaký epoxid, jo? Dalo by se říct epoxid. No, taková epoxidová. Tak kdyby teda asi teďko trochu zase já přihřeju polivčičku, protože víte dobře, že já mám takové modelářské potřeby a u mě je možno tu pryskyřici, ten epoxid, sehnat i ve 100 gramové množství. Takže není problém, ale budíš. Jo. Tak. No, tak proč ne, že jo? No, jasně. Každopádně. Jasně. Když si někdo chce vyrobit jednu orgonitovou pyramidu, tak protože já jsem scháněl nejmenší množství 10 kilo. Jo. Ano, přesně tak, oni jsou, kilovky se taky nechají, ale i 100 gramů můžu. Kompletní souprava ze všem všude. Tu pryskyřici, kterou doporučuji já, předtím nedělali vůbec jinak než 10-kilovou. A potom... A co to je za pryskyřici, jestli můžeš doporučit, která to je? Ne, to je v tom návodu. Jo, to je ta 324 asi, že jo, ta ekologická. Jo, ta jinak je výroba pyramidy, tak tam to je napsaný. Já to z hlavy nevím. Tak to máme, kde výroba pyramidy, já se na to kouknu. Kde to vidím, nevidím nic. Je. Epoxy 474. 474, no, nebo 424, ono to je podobný. No. No, dobře. Jasně. Tak, super, kontakty, pardon, odkazy, tak, výrobce, a dal jsou už další zajímavé stránky, mně to tam nejde si z dolů, ale prostě jsou tam ještě odkazy na stránky, když taky můžeš vyjmenovat, ne, jestli chceš. No jasně, no to je takový jako, tak, a potom je teda ten výrobce, u kterého se ta pyramida dá objednat, ano. Dělá to skutečně za velmi rozumnou cenu. Ona ta pyramida je skládací, sestavovací, takže je to šikovné. Poslední věc, takhle tam napravo, tam je spolupráce, což je výzva k zapojení do komunity otevřených věců. Každý si to může přečíst, kdo má trošku zájem. Ono tím otevřenými věci se myslí věci, kteří jsou otevření novému paradigmatu a neulpívají pouze na tom starém paradigmatu. Takže už vím, že se i scházejí, jo, a že to je docela zajímavé. Prosím tě, dole je mail, no. na kterým se ty lidé mohou oslovit a dostat se do té komunity. Já nevím, kolik už jich je, ale vím, že to funguje docela sympaticky a úspěšně. Dobře, máme tu totiž Skype, volá David. Davide, ano. Prosím, při vysílání. Dobrý večer, zdravím Pavle, zdravím pana Zelenku, dobrý Ahoj. Večer i posluchače, zdravím. Dvě takové jenom poznámky, ta první byla, jak mluvil pan Zelenka, že Rusové něco objevili ohledně té neviditelnosti, tak to bylo na Sputniku, to je pravda. Jo, já jsem říkal. A na novinkách bylo, že vlastně představili teď Američanům nějakou novou hypersonickou raketu, kterou vyvíjeli, tak to ukázali Američanům, tak hned se do nich pustili na novinkách, že je to jako, jak se zlí Rusové. Ano, vyhrožujou, co mají. Ale ta první věc je, jak teď podali to trestní oznámení na to, na Jakeš a tak dále. Já si myslím, že to je spíš taková politická hra. Prostě, jo? Oni už ví, že Jakeš už soudu nedostanou. A jak to vezmu takhle? Ano, i ČSSD potřebuje zvýšit preference, blíží se volby, je to jasné. A tohle to je jenom divadlo, aby prostě oni hráli, abych mohl přijít říct, jo, že já jsem ten, kdo tady prostě, jo, nejsem přece, jo, antikomunista, tak prostě bude mít takovou tu retoriku, ale jasně. Věřím tomu, že to je se souhlasem komunistů, protože ti by samozřejmě, bez jejich souhlasu by tohle to divadlo nemohlo nějaké, prostě by spuštěno. Takže aby takzvané ten demo blok, a ten chvílek, aby jim prostě vzali ten vítr z plachet, jo, protože oni ti prostě, jo, to utočí na tu jeho minulost, je Estebak a tak dále. Takže vlastně on se chce tím letím jakoby
výkoupy nebo takovou kouřovou clonu hodit. Jo? Takže souhlasím, že to je opravdu jenom takové divadlo a že vlastně z toho nic nebude. Jo, ale slibem, jak se říká, nezarmoutíš, jo? Že to budou jako řešit jakoby ti policisté. Dobře. Takže jenom tak, zdravím tebe, Pavlíku, zdravím pana Zelenku, děkuji za ty nové webové stránky, koukal jsem na ně, jsou přehledné, mé, jsou hezké, ano. Přehlednější, jsou přehlednější od pana Zelenku, určitě, jo, chválím. No, chválit tvůrce, ne mě, já jsem to nedělal. Chvalte, oni si to tvůrci rádi poslechnou. Musíme pana Zelenku vlastně nominovat na Nobelovu cenu, protože vymyslel nový vědní obor, to přísodlíko. To, to jsem nevymyslel. Já jsem pojmenoval jenom. Nobelovu cenu jedině za ten název, jo. Ano, ale ano. Za to se asi Nobelová cena neudílí. Teda. Škoda. No a třeba to někdy přijde, pane Zelenko. Jo, takže opravdu děkuji jako za ty nové stránky. Já si myslím, že to bude velký progres, že hodně lidí tam najde to, co potřebuje lépe a rychleji. A už budu končit, protože se blíží konec. Předávám slovo, poslouchám a děkuji za dnešní pořad. Taky mějte díky. Mějte se, pánové, oba dva. Naschledanou. Ahoj, Davide, ahoj. Takže, Pavle, proč bych to rád dokončil? Ano, máme pět minut. Teďko přijel doleva. Doleva, už jsem vlevo, ano. A články? Ne, tam jak je search, ano, to chci upozornit. Ano, tam jsme, no. Jo, takže tam je, to je vyhledávání. Jo? Ano, samozřejmě. Protože mě zase opět stále někdo píše, a kde, pane Zelenka, kde najdu na stránkách, jo, článek ten a ten. Tady stačí zadat název nebo některé slovo, vědou všechny články, které se toho tak týkají. Tak dáme takové. Nebo meditace, nebo cokoliv. Když tam zadáš třeba fraktální, tak tam vědou všechny. Přisedlík. Tak. A už je to tady. Meditace, odvedení přisedlíků, přisedlíkologie a tak dál. Všechno, co má společného přisedlíkem. Na to upozorňuji, protože říkám mnoho případech úplně zbytečně, protože já to tam hledám úplně stejným způsobem, jako to ty lidi, protože já si to samozřejmě nepamatuju všechno, že jo. Tak. Fraktál, tak tam jsem fraktál a už to tady máme zase vědě automaticky. Ano. Fraktální uspořádání, to jenom abyste viděli, tam takovým znamením nebo takovou ikonkou je ta lupa, to znamená, tady to vidíte, to je, to znamená vyhledat pro ty, kteří to neví. Samozřejmě to většina ví, ale jsou někteří, kteří to třeba neví. Tak. Tak pod tím jsou rubriky, kde jsou Banky. Články, o tom jsme mluvili, meditace, mluvili. Ano. Otázky, odpovědi, to jsou hodně starší věci, ale prostě dostal jsem otázky a na ně jsem dal odpovědi. Potom jsou tam povídky, kterých tam je, já nevím, 10 asi, nebo je tam i ta povídka o svícení. Mm-hmm. Jsou to takové sci-fi povídky. A pak poslední věc je slovník pojmů. Jo? Což je, protože v těch článcích se někdy vyskytují pojmy a já když píšu 10. článek, se vyskytuje egregor, tak je mi hloupý pro ty lidi, kteří už četli těch předešlých 9 nebo slyšeli předešlých 9 pořadů, aby se na to podívali. Tak proto, když někdo neví, co to je egregor, tak si bouchne na E a přečte si, co to je egregor. Jo? Takový slovník mnou používaných pojmů nebo kde jsou definice, tak jak já to do značné míry definuji. To je dobrý, to je, moc se mi líbí tohleto. Ano, ty pojmy je vždy naprosto nutné si vyjasnit, aby všichni to vlastně vnímali stejně. A aby každý věděl, o čem je řeč. Výborně, Míro. Já se samozřejmě snažím. Za to moc chválím. Samozřejmě se snažím takřka v každém textu, když to jde, tak prostě vysvětlit, co ten pojem. Jo. Ale protože když používám výraz teoverzum, a když ho budu psát po každý, tak jako už si zase některý ty lidi, kteří mě poslouchají pravidelně nebo čtou pravidelně, tak si řeknou, pro boha, proč to mám číst pořád. Jo? Takže z toho důvodu je tento slovník pojmu. Tady vidím třeba ezoterní. Přístupný pouze úzkému okruhu osob. A exoterní je zase všem. A exoterní to není právě. No, to se většinou nepoužívá, ale... Já vím, ale aby to bylo. Když už ezoterní, tak i co exoterní. Dobře. Tak jedeme dál. To je výborná věc, za to moc chválím. Dále.
No, tím jsme skončili. Nejnovější příspěvky, to je jasný. Nejnovější příspěvky, to znáte, jasný. Nejnovější komentáře, tak je jasný. No, tak to jsou komentáře ne moje, to jsou komentáře lidí, ale vzhledem to na minulých stránkách nebylo, že jo? Takže se teprve tam ty komentáře k jednotlivým článkům budou objevovat. No. Je v plánu i nějaké diskuzní fórum, s kterým já jsem takový trošku opatrnější vzhledem k tomu, co se vyskytuje, ale právě. Uvidíme, tak. Vyzkoušíme, až přijde čas, trochu až se tohle usadí všechno, tak vyzkoušíme nějaké diskuzní fórum, a když to nepůjde, tak se tam zase vymaže. Tak se to smaže a bude to, ano, přesně tak. Takže Míro, já moc děkuji. Jeli jsme to naprosto přesně, úplně teda přesně. Neuvěřitelný. Ve spolupráci určitě. Takže doufám, že jsem posluchače neotrávil tím, že jsem jako předváděl ty stránky, ale já jsem chtěl, aby i věděli, co všechno je jako na těch stránkách a co všechno jako můžou využít z toho, co nabízím. Ano. Samozřejmě můžete využít i Svobodného vysílače, na co se právě teď díváte, protože to je takové naživo a to je kolikrát úplně nejlepší. Takže moc děkuji, Míro, za dneska za prezentaci těch stránek, předvedení, co všechno umožňujou. No a příště zase už bude nějaké téma, které si sám navrhneš. Děkuji moc, měj se hezky a naschledanou nebo dobrou noc, nebo ahoj. Naschledanou, dobrou noc. Tak a my končíme. Další pořad je ze studia Midgard a bude pokračovat za minutku, možná jen co skončíme. A vy, kteří chcete trošku do politiky, tak zítra od 21 hodin pan Josef Skála a pan Tomeš Vítězka, nebo to se mnou v pořadu naživo. Mějte se moc krásně. Dobrou noc, ale nechoďte spát, poslouchejte dál Svobodný vysílač. Já jsem lásky plná, zářící bytost. Já jsem lásky plná, já jsem lásky plná, zažití bytom. Já jsem lásky plná. Oh.